Benedicite. Quid metis? Misericordiam. Surger in nomine Domini. Ať bedlivě zkoumá, zda novic opravdu hledá Boha, zda je horlivý ve službě Boží, poslušnosti i snášení příkoří. Dopředu se řekne novici o všech těžkostech a nesnázích, kterými vede cesta k Bohu. Drahý bratře Elene, po 2 letech zkoumání, rozjímám vnitru, si rozpoznal jistě, jak obdivuhodný je Pán, jak ti dává milosti a jak tě pozbuzuje a jak tě volá. A nyní činíš po těch 2 letech modliteb, práce, cvičení se, vzdávání se sebe. V duchu víry činíš mnižský časný slib jako člověk, jak říká svatý Bernard, kterému není nic dražší než Kristus. Nic dražší než Kristus. A který ví, že poslušnost, o které jsme tolik mluvili, a ty sám si zakoušel a cvičí se v ní dále, se Bohu líbí a lidem je příjemná jen potud, pokud není příkaz vykonán váhavě, neochotně a tak dále. Poněvadž víme, že poslušností vůči představu, vůči řeholi, vůči evangeliu, které je hlavním, vůbec Písmo svaté, hlavním náplním řeholi, prokazujeme Bohu čest a lásku. Poněvadž on sám říká, kdo vás slyší, mne slyšíš. A tedy najít Boha, proto si sem přišel, to už jsme si říkali minule, kverere Deum. A jak říká svatý Bernard, Bůh volá spoluúčasti na životě vyvolených, jejichž pozemskou pouť chtějí prožít, klášteře, jako v dílně, kde se rozvíjejí milosti a cnosti. A žít tam, jak říká svatý Bernard, ti žijí v klášteře jedině pro Boha a k němu bezvýhradně lnou. A jen na to myslí, aby se mu líbili. Drahý bratře, potom tedy co si rozpoznal těžkosti nízkého zasvěceného života, ke kterému tě Pán volá, a zároveň i krásu, která z něho pramení. Když si opustil marnosti světa, abys mohl strávit svůj život daleko od těchto marností, rozjímání Pán, za pomoci Panny Marie, kterou máš tak rád. A jak je krásné, že právě dneska, už po třetí, když jsi přišel jako kandidát, jsi byl přijímán jako kandidát na tento svátek, a to
významný krok úplnému se zasvěcení, zase ve znamení pomoci Matky Boží, Panny Marie, kterou, jak jsem říkal, tak ctíš a máš rád. A proto si dostal také to jméno v noviciátu, tvého patrona, který ti pomáhá, blahoslaveného Elreda, který byl mariánský světec. Utíkej se k Matce Marie, ona ti vždycky pomůže. Modli se růžence, dále já to dělám. A určitě nemusíš žádné obavy. A jestliže tedy svatý Benedikt chtěl, aby jsme tedy opustili opravdu všechno pro Krista jako Matka Boží, tak chtěl nám to umožnit právě tu řehoví svatého Benedikta, kterou tady denně čteme, která nás denně vede a která, jak tam píše, která je prostředkem jistým, jak pokročit na cestě k zaslíbení Krista. Tím tedy, že dnes konáš časné sliby, drahý bratře, jdeš po stopách tohoto zkušeného učitele, ale zvláště odpovídáš na Kristovo volání. I když se ti někdy může stát, že to je těžké, ale buď si jistý, ano, no to je těžké. Když konáš toto Kristo, tak si jistě plně uvědomuješ, že pokračuješ v realizaci něčeho, co zcela přesahuje schopnosti člověka. A jestliže odpovídáš na Boží volání, a jestliže v něm chceš vytrvat, a jestliže nyní se zavazuješ časnými sliby, tak si buď vědom, že to neděláš díky vlastním silám, díky vlastním silám, ale skrze všemohoucí milost Boží. A pouze tato milost je ona jediná, ti zaručuje pevnost tvého rozhodnutí a dá-li Pán stálého celoživotního na té cestě k celoživotnímu odevzdání se Pánu. Nejkrásnější cesta, kterou si dostal od Pána, i které ti volá. Budeme se za tebe modlit. Prosím tady všechny nás. A ty prosíme, aby se modlil za nás. Aby si měl sílu v milosti Boží snášet své slabosti a slabosti svých bratří. A to všechno skrze slunce milosti Boží a pomoc Panny Marie. Dnes tady slavíme svátek, tak krásný obětování Panny Marie, která byla obětována, ona byla vlastně první řeholnice, jak říkají otcové. První městská cela potom byla na Kalvárii, pod křížem, když tam zůstali sami mladičky mladí. Ano, i náš život je někdy Kalvárie, ale víme jeho vrchol, jeho cíl. A já bych jenom chtěl to, co jsme už dneska ráno sice slyšeli tady v mši při oficiu o Panně Marii, od svatého Jana Damašského, tomto svátku, říká, světlo světa spatřila Maria v domě Jáchymově a byla převedena do chrámu. Poté byla zasazena v domě Boží a živena duchem jako plodná oliva, učiněna byla domem veškeré cnosti. A tak se zřekla veškerých žádostí tohoto světa, života i těla. Zachovala si také panenskou duši, aby byla hodna přijmout do svého ducha Boha. A my ti přejeme, aby ty jsi byl tedy taky takovým domem této cnosti, aby jsi byl plodná oliva po vzoru Panny Marie.
se modli, nezapomeň modlit za rodiče. Jim děkuji. Na prvním místě za to, že tady stojíš. Samozřejmě Pánu Bohu, ale oni ti dali víru. Ten veliký dar, který dnes tolika lidem schází, kteří žijí, jako by Bůh nežil, a dokonce se může zdát, jako by se dnes stopy Boží úplně ztrácely někde ve světě, ale je to omyl, Pán je s námi a ty jsi jeho svědek, že si tě pomohl. Kéž ti, drahý bratře, Pán žena. In cunctis his, per servare et cuncta servaris. Qui cedit in te Deus perficiam. Pater promito tibi et successioribus suis legitimis obediensiam secundum regulam Sancti Benedicti et constitutiones congregationis nostre per triennium. Et Deus det tibi vitam aeternam. Amen. Ego frater laudus Maria Theresa laicus promito per triennium stabilitatem meam conversionem morum meorum et obedientiam secundum regulam Sancti Benedicti Abbatis et secundum constitutiones congregationis Austriae consistentiam coram Deo et omnibus sancti seius quorum reliquiae hic habentur in hoc monasterio, qui vocatur altovadum cisterciensis ordinis, constructo in honorem beatissime Dei genitricis semperque virginis Mariae, in presentia Domini Justini de altovado prioris conventualis et omnium hic congregatum. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Dominus. Domine Iesu Christe, tegmen, qui tegmen nostre mortalitatis induere dignatus es, obsecramus imensam tue largitatis abundantiam, ut hoc genus vestimenti quod sancti patres ad innocentiae vel humilitatis indicium ab renunciabis seculos fere sancerum tu ita benedicere digneris ut hic famulus tuus qui hoc usus fuerit vestimento et induere mereatum qui vivis et regnas in unitate Spiritus Sancti per omnia saecula saeculorum. Amen.
Asperges me domine, hisopoet mundabor, lavabis me super nivem de albabor. Exuante Dominus, veterem hominem cum actibus supplis. Amen. Induate Dominus novum hominem, qui secundum Deum creatus est, in justitia et santitat veritatis. Amen. Dominus vobis, et cum spiritu tuo, oremus. Actiones nostras quesumus, Domine, aspirando preveni et adiuvando persequere,
et cuncta nostra oratio et operatio a te semper incipia, et per te septa finia. Deus qui nos a vanitate seculi converso sat superne vocationis bravium accendis pectoribus nostris illabene, et gros gratiam nobis quia in te perseverus infundi. Ut gratiae tue muniti presidio quod te donante promissimus impleamus, et nostre professionis executores effectiat ea que perseverantibus interdignatus est promitere pertingamus per Christum Dominum nostrum. Amen.